Takže čau lidi, vítejte u první informačky. Za začátek, že to je informačka, že jsem se naučil renderovat, takže v každém videu čekejte co? No přece čekejte tam intro. Intro bude to, co tam mám v tom pokus o render, takže mi to šlo úplně v pohodě, tak to zkusím i teďka u této informačky. Jinak hardcore je tady. Ten čekejte, že bude na YouTube. Možná zítra, možná ještě dnes. Uvidím, jak se mi bude chtít. A já se asi s váma rozloučím. To byla taková úplně nejkratší informačka, co kdy, kdo, kde, kam mohl kdy natočit. Já se s váma loučím a čekejte nějaký rozhovor, že jo, s mistrem Orangem. No, to jsem radši neměl říkat, ale to je jedno. Dobře. Drž pisk. Ne, počkej. Tak já s mistrem Orangem to čekejte rozhovor 100% a další vám neprozradím, jo. Dobře, takže naučit se renderovat a teďka bych potřeboval, aby se mi videa nelagovaly. Tak pokud víte něco o tom, aby se mi to jakože nelagovalo, tak prosím poradit. Jo, díky moc. Jsem si myslel, že tam je zomb, ale nebyl to. Jinak čekejte nějakou mapu, kde budu vlastně s Martinem a to. Teraz co tam bylo. S Twixem, což je kamoš, který se mnou hraje mapy v offscreenu, takže čekejte s ním nějaké mapy. Dobře, a já se s váma rozlučím a u dalšího videa se zatím mějte, nebo další infočky zatím. Ahoj!